Čaute, u dnešního videa dneska to je hlasování na tady toho pejska. Těší se do nové rodiny? Jo nebo ne? Nevím, jak to tam bude vypadat a jestli mě teda použije ve videu nějakým. A jestli ne, tak tam jsem zbytečně. To já taky budu ráda, jestli ti tam někdo použije. Tak jdeme na to. Vzali jsme si dva. Teď dále zpátky. Tak si to otevřeme. A je to pes Skiller TV. Skiller TV. Tak to houšíš se. Pose Skiller TV. Gratuluju. Vyhrála tady toho pejska. Jsi se tam. A byla bychom rádi, kdyby s ním natočila se k videu. Už je do komentářů Skiller TV. Mi napiš, kde bydlíš, tvoji adresu nebo... No já ti to napisím, jaký máš, a jakou máš schránku, tak by... Přijďte mi, kde bydlíš. A napiš mi, jako má ze schránku, já ti ho toho pejska chodím do schránky. Nebo ti ho navepil pizku. Pošlu ti balíček a to vezmi toho pejska, dám to do schránky. Takže mi to určitě napiš, prosím. Já se podívám na tvůj kanál a napiš ti to tam.